Ahoj. Je tomu už více než 100 let, kdy v roce 1905 spatřila světlo světa teorie od jednoho švýcarského úředníka a teoretika fyziky... Stop! Tady už jsme byli. Pan Liška by vám tady vyprávěl o teorii relativity. No ale to už umíme z dřívějšího dílu Neskreslené vědy. Děkujeme, ale my si to teď přebereme. Protože teorie relativity dala základ vzniku urychlovačů a to je naše dnešní téma. Já se jmenuji Bára Hrzánová a tohle je, kde se loudá ten holub. Podle pana Einsteina sice čas mohl být relativní, ale já čekám. Tak konečně. A hned si můžeme říct, že urychlovač se nepoužívá na urychlování holubů, pokud to tedy není název nějaké nové částice. Jeden holub. A na co je takový urychlovač teda dobrý? To budeš koukat. Urychlovače se využívají třeba v medicíně při výrobě radiofarmak pro diagnostiku. Jak v seriálech o medicíně říkají, že někoho pošlou vyšetřit na PET scan. No, tak to je ono. PET, to je z angličtiny. PET, jako pozitronová emisní tomografie. Pomocí záření z vhodné sloučeniny s radionuklidem se dá zjišťovat poškození některých orgánů nebo přesně a včas diagnostikovat nádory. To je dobrý, že to zjistí. A některé nádory se dají pomocí urychlovačů i léčit právě ozařováním elektronovými a protonovými svazky i těžšími ionty. Ale je to jen jedna sféra, kde se urychlovače využívají. V průmyslu se s jejich pomocí zkoumají, testují a upravují různé materiály a dokážou vytvářet speciální povrchy a nanostruktury. Urychlovače vůbec umožnili rozvoj nanotechnologií. Jsou součástí velmi intenzivních neutronových zdrojů, které nahrazují výzkumné reaktory a v budoucnu by mohly pomoci při využití a likvidaci jaderného odpadu. A teď řeš. Mám řezat? Co? Řeš. Řešit? Co? V Řeži je Ústav jaderné fyziky Akademie věd České republiky, kde mají nejvíce urychlovačů v Česku. Ty pracují, kromě vývoje zmíněných aplikací, i v základním výzkumu. A víš, kde je největší urychlovač na světě? V vrku? V podzemní laboratoři CERN. Ta je ve Švýcarsku, ale samotný urychlovač je tak obrovský. Jeho obvod je 27 kilometrů dlouhý, že na čtyřech místech překračuje hranice Francie. No? Jmenuje se LHC, Large Hadron Collider. A co podzemí ten urychlovač jako vyzkoumá? Pomocí pokusů, které probíhají v obrovských urychlovačích, se můžeme podívat na fyziku popisující nejextrémnější stavy hmoty existující v našem vesmíru. Při srážce jader, kde se kinetická energie přemění na teplo a stlačení, dokonce dostaneme kapičku extrémně horké a husté hmoty, takové, jaká je v supernovách, neutronových hvězdách a byla na úplném počátku našeho vesmíru. V urychlovačích totiž můžeme získat částice s vysokou energií, takové, které bychom jinak našli jenom v kosmickém záření. V jejich srážkách pak vznikají úplně nové, neznámé částice a urychlovače jsou tak způsobem, jak si v praxi ověřit existenci takových extrémních částic, které teoretičtí fyzici předpokládají. Nejslavnější je asi Higgsův boson. O něm si slyšel určitě i ty. Už! Kluci a holky z CERNu jejich předpověď potvrdili a dva z nich, kteří se toho dožili, což byli Peter Higgs a François Englert, pak za to v roce 2013 získali Nobelovu cenu. Higgsův boson je hodně těžká částice, jejíž klidová energie odpovídající její klidové hmotnosti je zhruba 124 gigaelektronvoltů.
No, takový normální elektron má přitom tuto energii, teda hmotnost, přibližně půl megaelektronvoltu a proton 1000 megaelektronvoltu, takže 1 gigaelektronvolt. Moment, tak energie nebo hmotnost? To bude něco s tou relativitou, že jo? Přesně tak. I při produkci částic na urychlovačích se využívá slavná rovnice... E se rovná MC na druhou. Vidíš, E je energie, C rychlost světla ve váku a M je... Hmotnost. Kvantová fyzika a speciální teorie relativity umožňují přeměňovat kinetickou energii na klidovou energii rovná se hmotnost částic. Čím vyšší energie urychlovač dosáhne, tím těžší částice je schopen při srážce vytvořit. Takže čím rychleji bych tím urychlovacím tunelem letěl, nabral bych teda tu kinetickou energii, tak tím bych byl v důsledku těžší. Ale tebe by do urychlovače nikdo nestrkal. Urychlovače urychlují pouze nabité částice, elektrony a lehké nebo těžké ionty. A jak teda ty částice urychlují? Začala bych tím, že existují dva základní typy urychlovačů. Lineární, ve kterých se částice urychlují jenom jednou. Ty se ještě dělí na elektrostatické a vysokofrekvenční podle typu elektrického pole, které využívají. Mezi elektrostatické patří třeba Van de Graafův urychlovač iontů, vymyšlený v roce 1929. A jeden takový byl vyroben i v Česku a teď se nachází v Národním technickém muzeu. Ale brzy potom Ernst O. Lorenz přišel na to, že je škoda, že ten urychlovač urychlí ty částice jenom jednou. A tak vymyslel kruhový urychlovač, takzvaný cyklotron, který částice urychluje opakovaně. A teď se pojď podívat, jak takový urychlovač vypadá. Předně je třeba říct, že urychlovat elektrickým polem lze pouze nabité částice nebo ionty. Proto potřebujeme iontový zdroj, zde se vytvoří plazma, z neutrálních atomů se uvolní část elektronů a udělá z nich kladně nabité ionty. Někdy se však z plazmatu vyberou atomy, které naopak ukradly elektron navíc a teď jsou z nich záporné ionty. Dále je tu urychlovací zařízení. To využívá elektrostatické pole s potenciálovým rozdílem až několika milionů voltů nebo vysokofrekvenční elektrické pole. V nejjednodušším lineárním urychlovači jsou částice urychlovány po rovné dráze ve vakuové urychlovací trubici. V kruhovém urychlovači, kterým může být například cyklotron, se nacházejí magnety, někdy i supravodivé. Urychlené částice jsou na kruhové dráze udržovány právě díky magnetickému poli. Dalším kruhovým urychlovačem je synchrotron. To jsou ty největší. Kvůli magnetům potřebuje urychlovač kryogenní systém chlazení a kvůli tomu, že se částice musí pohybovat ve váku, tu je potřeba i systém vývěv. A také je nutné celý urychlovač odstínit před radiací, která se během práce může objevit. A taky samozřejmě nemůžeme zapomenout na řídící systém celého urychlovače. Tak, co jsi z dnešního dílu zapamatoval? Urychlovače urychlují nabité částice a ionty, ne holuby. Při srážkách urychlených částic se mohou produkovat nové i neznámé částice se stále vyšší klidovou energií, teda hmotností, podle rovnice E se rovná MC na druhou. Využívají se v medicíně, zdrojích neutronů a v nanotechnologiích a hlavně v základním výzkumu, protože tak můžeme, já teda ne, ale vědci, kteří tomu rozumějí trochu víc, ověřovat fyzikální teorie, popisující strukturu hmoty a vesmíru a jeho vývoj. V základě ano.
A ještě jsem si něco zjistil sám. Urychlovače se zapojují i do práce při archeologických a forenzních výzkumech. Ve vzorcích tkáně, třeba vlasů, umožní prokázat i extrémně malá množství některých prvků. Nedávno tak přispěli k prokázání, že Tycho de Brahe nezemřel na otravu rtutí. Aha, a na co teda umřel? No nejspíš na poruchu močového systému nebo na něco jiného. No každopádně přirozeným způsobem, no. Tak. Tak to bychom měli. Zase někdy u Neskreslené vědy na viděnou.